abychom rostli a rozmáhali se v milosti. Pane, my teď vyznáváme, že nikdy nechceme uhasit ten oheň, který jsi do nás vložil. Že chceme rozněcovat ty dary, které jsi nám dal. Že chceme, aby to všechno sloužilo tvojí slavě. Amen. Ještě než jsme vůbec nebyli rozhodnutí, že budeme nějaký semináře pořádat. My jsme totiž dostali dopis od pastora KS Hradec Králové Luďka Smolíka. A ten dopis, to byl takový prorocký dopis. Luděk nám napsal něco v tom smyslu, jakože za 14 dní k vám přijede ten, ten, ten a ten, ten a ještě tamten. A Bůh bude mluvit, bude dělat velké věci, buďte připraveni. A my jsme si říkali, to je teda pěkný. A Libor tam byl napsaný mezi nima. A do těch lidí přijelo, ale Libor tenkrát nemohl.
A potom právě na tom setkání tam nějak vznikla ta myšlenka, že bychom nějaký semináře dělali nebo něco v tom smyslu. A vlastně, vidíte, 3 roky uplynuly, Libor je tady a Bůh to věděl už tenkrát. Takže moc jsem ráda, že ho sem Bůh přivedl. Co se říká nejlepší nakonec? Dan Kizling. Dan bude učit skladbu a aranžování. Je profesionál v tomto oboru. Možná někdy bude. Dobře, profesionál na postupu. To udělej na lidi, ne na mě. Ty, Dane, prosím tě, myslíš, že ti, kdo absolvují tvůj seminář, budou schopni složit písničku? Asi ne. No, musím říct, že trošku jsem se zhrozil toho počtu, jako těch asi 130 lidí. Ale na druhé straně jako mě to tak potěšilo, že máte zájem o, jako o můj seminář aranžování a skladby. Tak bych vás chtěl pozbudit, jako nemusíte přijít všichni. Jsou tady i hezké semináře, třeba jako textování nebo práva, že jo? A přečtěte si znovu ty vstupní požadavky, že jo? To bude tak. Tak. A chci vám představit naše hosty. Toto je John DeJong. Toto je David Boyd. A nejvzácnější nakonec, toto je Tomáš Staněk. A teď bych se chtěla zeptat Johna. Johne, proč jsi Davida sebou přivezl? I couldn't afford anybody better. Já jsem si nemohl dovolit finančně někoho lepšího. About a month ago we had a bit of a play together in Vienna. Asi před měsícem jsme si spolu zahráli ve Vídni. And we discovered we had the same kind of tastes in music. Zjistili jsme, že cítíme muziku zhruba stejně. The same kind of background. So pocházíme ze stejného prostředí a tak jsme to tak zkusili. So I kind of dropped a hint and said, you know, I'm doing this tour of the Czech Republic. Would you like to come? And he said, yeah, I'd like to. A takže jsem se mu tak zmínil, jako chystám se projet Českou republiku, co kdyby ses tak dal ke sem, připojil ke mně. A on řekl, jo, dobrý. Sometimes it scares me. The way that you call me, you call me, you call me to lay my life down. But this race I will win. I never give in. No, never. Till I stand there before you. And you give me a crown. But I would do it for love, knowing all that I have you first gave. I call mine. I'll live for eternity now. Like a fire that's burning, burning in the rain, burning in the rain. Sometimes my heart is burning deep down inside me. I feel the spirit yearning to break out beyond these four walls into this broken land. Release the prisoner. Give sight to the blind. Give sight to the blind. Well, don't you know that the time has come to give it away, give it away.
teď už jsi velkej, tak tady nelkej, hladinu srkej, do prachu klekej, už se nelekej, a nebuď měkej. Because they're watching your fingers. Ty jdou vždycky po prstech. Amongst themselves are not wise. Bible říká, že ti, kteří se srovnávají s ostatními, nejsou moudří. Guitar players, you will never be Ota, okay? Kytaristi, nikdy nebudete hrát jako Ota. You're not gonna be him. Nikdy nebudete Oto. And we all said. A všichni řekli. You are unique. Ne, vy jste jedineční. And these conferences are not to make you sound like us. A ty konference nejsou proto, abyste později zněli tak jako my. They're to make you get thirsty for your own calling. Jsou to proto, abyste žízněli pro své vlastní povolání od Boha. To pursue it. Abyste za ním šli. And when you meet struggles. A pokud narazíte na problémy. Not to give up and be hopeless. Abyste to nevzdali a nebyli zoufalí. Thank you.
první vlastně. My hrajeme úplně první, jo? No, tak budete poslední zkoušet. Poslední zkoušet? No. Do tý, jo. Šest. Tady u šestí. Nejdřív. Po šestý. Po šestý. A v rukou jsem držel snad všechny poklady světa. Stál jsem tam a pozoroval své srdce, které dunělo prázdnotou. A ti dva proti mě, o mě jevili opravdový zájem. Ten jeden byl celý v černém, tančil, zpíval, smál se, a v rukou držel tu věc, na kterou hrál harfu. Ten druhý byl nahý, ve tváři měl strápený výraz a z rány na jeho těle píštila krev. Když v tom se to stalo, takový experiment, při kterém bychom mohli zapojit 98% tohoto sálu. Co ty 2%? To je Miro a jeho asistent, ale... I když vlastně taky. My teď zahrajeme takovou píseň, která je vlastně evangeliem. A poprosím kluky kytaristy, aby sem přišli. My jsme to spolu nikdy nehráli, jo? My jsme to hráli vždycky jenom tak jako buď Archa nebo Keca. Maximálně s Jirkou a ještě jedno vlastně s Otíkem. Kameny. Takže on si tu chválu stejně zjedná a byla by škoda, kdybychom my jako Kristovo tělo tu šanci promarnili. A... Prolhaně,
klikat, svatkla, dveře letí. Táta vchází do dveří. Že jsem napsal tuhle báseň, to mi nikdo nevěří. On je v tobě, on je ve mně. Spojuje nás chléb a víno. Chléb a víno, dary země. On učinil lidi bratry. Miluje nás, mě i tebe. Spojuje nás krev a tělo. Krev a tělo, dary z nebe. Děkujeme. Děkuji zvukařům.
a oni objevili akvarium. Ale pozor, to ne, jako nevymyslel člověk, jo? To existuje naprosto nezávisle na člověku, protože to je součást, je zakódované v tom tónu. To stvořil Bůh. Ale člověk to objevil. Hospodina, ať chválí všechno, co má jde.
jinak si myslím, že opravdu to, co křesťané potřebují, tak je skutečně umění nějaké jiné než to, co se tady dosud vyučovalo. I believe that what Christians need is art which is different from what we've heard so far. Například všechny ty písničky, když je slyšíte, for example all the songs that you hear, chybí tady prostě nějaký hit. Skutečně what we really miss is a real hit. Proto jsem si pro vás připravil takový workshop. So I've prepared my own workshop for you. Který se jmenuje pracovně jak napsat hit. And its name is how to write a hit. Samozřejmě tím pádem Johnův seminář v pátek odpadá. So John's seminar tomorrow will be cancelled, obviously. Sorry. And who knows which is where.